Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Panika.
bohužel, že dneska zpět vyhrál to jsou všichni ty oba, jeden z nich šťastnější, tak to je sportu hodí. Takže, kurva. Celostátní ligu, to znamená za dlouhodobou část. A je vychází z hodnocení delegátů, vedoucí a výsledky vypadají takto.
Volte, mistra České republiky pro